Dneska tady mám nový výsev. Ale udělám ho asi trošku jinak, protože... Ale člověka to nebaví, taky furt všechno dělat stejně, jo. Hele, namočil jsem si hrášek. Prostě 24 hodin. A teďkon 3, jak je to napadne, 4 prostě, tam prostě takhle flákneš, jo. Aspoň 3, klidně 5, prostě je to jedno. Tak a potom další věc, kterou potřebuju na svůj plán, je kukuřice. Takže mám tady dvě kukuřice. Jedna je takhle jakoby popcornová a druhá je cukrová. To je taková ta, co se prostě jí. Jako můžeš jíst jako i tu spole, ale ta cukrová je prostě vyšlechtěná k tomu, že je chutnější, no, že se dá grilovat, jo, a tak dále. Takže mi já nejdřív potřebuju zase tady tu asi popcornovou. Tý mám hodně, zase jsem si ji nechal trošku nabobtnat, což nevím, jestli se tak podařilo, ale vypadá to, že jo. Hele, dvě semínka jsou nahoře mrtvý, jo, jak to takhle plave, tak to nemá cenu vysívat. A ta cukrová, tam je taky docela dost, no. A těch je tam daleko víc, je popcornový. Takže chci udělat dvě plata, asi to vyjde, že udělám dvě plata tady tý a plato tý sladký, jo. Hele, a teď se každý říká, proč jako vysejbá do sadbovače jako kukuřici. Je to, nebo jednoduchý. Já chci udělat takovou věc, říká se tomu Tři sestry, od Fanánka třeba, kdo zná Fanánka, ne, tak od Fanánka to není, ale je to podobný, jo. To znamená, že dáš sobě nějaký tři kultury, který sobě prospívají, jo. A v našem případě to bude kukuřice, hrášek a ta třetí, nevím, co k tomu dáme. Buď dýni nebo miloun, jo? A nebo ještě cuketu, jo? Tady ty tři věci dá dohromady, jo? A ona to je geniální, ale dost blbě se to načasovává z toho důvodu, že ty potřebuješ, aby trošku byla vyrostlá kukuřice a poté se pnej hrášek a aby ti tam rostly dýně. Já nevím, jestli to řekl dostatečně. No, prostě potřebuji vysejt jako kukuřici a až mi trochu vyleze kukuřice, tak si ji zasadím tam, kam přesně potřebuju. Jo? Proto to dělám takhle, dalo by se říct, že zdlouhavě a nesmyslně. Jo? Teď tam dáme tady ty zbytky, co mi tady napadaly. Já si tady to uklidím. Tak.
Tak a teďkon tady budu dělat kukuřici sladkou, jo? To je prostě taková ta, říkám, k jídlu, na grilování, jo? To by teda semínek málo, hele, o semínek. To je jako... To mi nedá ani plato. To je zajímavý, dobrož. Tak jsem se rozhodl, že bych tam dosadil nejradši, nebo nejradši. Já tam dosadím tabák. Hele jo, takže trošku si to tady uplácnu. Já ho tolik nechci, jo. Já chci třeba 6 rostlin tabáku. To stačí. Jo, já potřebuji fakt jenom vypestovat, aby se mi zase něco na vykuřování. A ona, ale musí mít suchý z ruce, ona to je, ty semínka jsou strašně malinkatý, koukej. Jo, to jsou prostě tyši švoráci, ale není to ještě tak strašný proti některým semínkům, jo. Je tady třeba už 7 let, tady ty semínka. Jenom to fakt lehce po to, oni mají docela dobrou klíčivost, i si myslím, že po těch letech, tak to tady takhle lehce po cukru. Vypadá to z začátku trošku jako třeba hlávkový salát, jo, ten tabák, ale potom z toho vyroste, hele, strom, tyjo. No, vidíte. Teď to je průmyslovej, no, to jako... Ale jestli se to dá kouřit, dobře dá, to nevím. A já jsem kouřil dřív hodně, byl jsem hodně silný kuřák, a on dobře vím, že když potom člověk má nouzi, tak jdeme všechno. Tak, počkej, zase jdeme, já teď to musím nejde upravit. No, tak já to poznám, že to je tabák, nejde co. Já to poznám. Ten tabák si uhňoučnu, jo. Myslím, že byl ještě tady. Zalej na tos a doufám, že bude hovat. Ale, takže tu chvilku jsem tady vysel tady těch několik plát, asi 6 nebo kolik, kde tam mám hrášek, kukuřici a tabák. S tím, že hrášek nechám venku, jo. A kukuřici dám dovnitř do skleníku, aby mi vyklíčila a vyrostla víc, aby ta kukuřice měla náskok, jo. Já potřebuju mít v zemi zasazenou kukuřici, aby měla třeba 10-15 cm a vedle zasadím hrášek, jo. Takhle by to mělo fungovat. Hele, kukuřici jsem zatím sem do skleníku, takže tady mám jednu. Protože já potřebuju, aby ta kukuřice měla náskok před tím hrachem, jo, rozumíme si, aby ta kukuřice prostě vyjela a měla třeba 10-15 cm, než ji budu přesazovat ven. No a hrášek, ten jsem nechal venku, zatím, já tady, hele, ve skleníku, mám nějakých 16 stupňů teďkon, 17. A hele, hrášek jsem nechal oba venku. No a ten si můžu krásně korigovat, hrášek, jo. Teďko nevenku. On pomaličku bude klíčit, ale když ho dám do tepla, tak vystřelí. No a já až půjdu na zahradu, já si tam odvezu tady tu kukuřici, to já tady na to nebudu mít místo, že jo, na takovýhle věci. Já si tam odvezu kukuřici a dám si to do foliáku. No, tam to stačí, na tohle foliák úplně bez problému. Já tady musí přijít prostě kytky a takový ty věci, co musí je pod kontrolou.